Je to super, tak každý, kdo dával někdy jako gól, ať už to bylo někde na plácku, nebo někde v žácích dorostu, nebo v lize, tak ví, o čem to je. No, je to příjemný, velice příjemný pocit. Tak bylo to v nějakým 96. Bylo to tady na těch místech, na Letný, na hlavním stadionu. A vlastně vzhledem k tomu, že můj táta i můj děda taky kopali, tak bylo asi jasný, že já budu kopat taky. To znamená, že za ten srdcový klub, já jsem sem přišel na nábor a tady proběh můj první gól. A na základě toho mě vybrali, no. Takže já jsem nějakou dobu působil ve Spartě. Já jsem vlastně kopal pak za Vršovice, pak jsem byl ve Viktorce Žižkov, byl jsem ve Slavii a končil jsem v Junior Praha. Vzhledem k naší profesi a ke stylu života, který vedem, jsem rád za každou příležitost, kdy si můžu jít kopnout. Fotbal mě baví, nabíjí a je to pro mě... Kdybych se nevěnoval tomu, čemu se věnuju, tak si myslím, že se do toho věnuju fotbalu. Máme specifické slavení s mým kamarádem, který vlastně chytá, je to brankář, jmenuje se Jakub Štefek. A právě za Real TOP Praha máme nacvičený signál, že během rohu, který se vlastně koná na naší půlce, já čekám na půli a v momentě, kdy on chytá balon, tak half volley mě okamžitě posílá jako do breaku a v momentě, kdy proměním, tak se sejdeme na půli a basketbalově vyskočíme a drkneme do sebe hrudníkem, ale to je tak jediné.